Protože ho máme rádi. No, já bych to řekla jinak, že nás to potěšilo, že nás oslovili, protože my jedeme turné. A tak jsme si chtěli o tom s Honzou Krausem popovídat. No to jde, ne. To teda nemáme představu. Ale stejně mu povíme o turné. Mě by zajímalo, jestli je před tímhletím pořadem taky tak nervózní jako host. Těšíme. Já se teda těším. Já se taky těším. Já mám Honzu Krause ráda. Nejsem tu poprvé a trošku budu, teď ještě je čas, ale asi jak se to bude blížit, tak budu nervózní, ale potom on je takovej, že vás z toho dostane. Někdy. Jo. Když chce.